Památková rezervace Betlém v Hlinsku prochází revitalizací. Město získalo dotaci z regionálního operačního programu na opravu jednotlivých objektů i veřejných ploch. V Betlémě budou rozšířeny expozice a vzniknou tu nové služby a zázemí pro návštěvníky. Betlém v Hlinsku tvoří komplex 30 malebných roubených chalup. Stát spolu s městem vlastní většinu z nich. U dvou už opravy začaly. V největším zdejším objektu chce vedení souboru lidových staveb Vysočina připravovat víc programů pro veřejnost. A rádi bychom v rámci této obnovy zachovali a obnovili i původní hrnčířskou pec, která se jako jediná tady na Betlémě právě v tomto objektu dochovala. V další chalupě pak vznikne infocentrum a expozice věnovaná fenoménu zdejšího masopustu, který byl zařazen na seznam dědictví UNESCO. Stavebním úpravám předcházelo přísné připomínkování ze strany památkářů, ač šlo o objekty nebo jejich okolí. Další část, která se týká rekonstrukce, revitalizace veřejných prostranství, rekonstrukce mostu, vybudování dětského hřiště a tak dále, tak tato část bude zahájena teď v srpnu. Příštím týdnu budeme předávat staveniště dodavateli. Projekt obnovy Betléma je vyčíslen na 45 milionů korun. Město Hlinsko na něj čerpá více než 90% evropskou dotaci. Místní obyvatele i návštěvníky tato investice velmi zajímá. Denně tady procházím, takže to sleduju. Pro dospělého i pro děcka jsou ty domečky prostě z dřevěnice hrozně atraktivní. Já tady mám teďka kamarádku z Francie a první, co bylo, že jsme přišli sem se podívat, prostě jaká je historie našeho města. Touto obnovou bude dokončena záchrana hlineckého Betlému v takovém duchu, aby návštěvníci mohli získat představu o stavebním vývoji této části města Hlinska. Revitalizace hlineckého Betléma bude dokončena do září příštího roku. Stavební práce v žádné fázi neomezí návštěvníky ani program tradičních akcí, které tu jsou pro ně v průběhu roku připraveny.